Čau, až Peta. Či mohli sme sa to Peta zabiť, čo? To nechám. A to bude, jak zelené dostáváme tady ty... Alagon, Alagon? No, ale čo sem. Uvolnite, kto chcete, ja som sa byť iba iniciatívny. Kikujem. Může go fun resetnout, nebo? Yes. Mám prvý. Chcete být spredom ty teda celý čas, aby v line? Ne, hrajeme line. Dobre. Bubny? To je úplne overkill. Belka by sa to... Neviem, no. Možná to mať divat nejlepšie. Keď si dám 26 alebo 7, tak... Asi, no. Aj tak ti vidú len 2, ne? Nikdy ti nevidú 3, jedni, ak vajpneš.
OK. 3, 2, 1. Mám? Alagon? Mám ďalší? Hej, ty si čurák, to je. Ale Mauro. Ďakujem. Aladon. Kick. Dangle. Ďalší. A třetí jeden. Kiknu si. Nemám ještě, ale 12. Pojď, na to kiknu, daj to prvně. A další. Aura. Mám. Alagon. Mám další. Je to datelný do 12 minut. Čo? Jestli to je datelný do 12 minut na 3. Jako... To ne, ale... Tak máš pocit, že dva bose, že jo? Šachy, no, ty potrvají to uho. Máš belko. Dva bose, šachy, no. Ano. Špůjne všechny virmy. Ježiš, no dík. To nemáš speed gear? Ne, lebo jsem si... ...to gear a už jsem tam se mají. 3, 2, 1. Berem prvý teda. Jo. Já se beru druhý, ne? Mám nějaký vůbec? Co málo? Piči. Jsem nevěděl nic dobré, zamestit, že potom na konci.
Co, bral jsi teda něco? Něco málo stalo. Tak akorát. Trošku deep za Lego, ne? Ne, netočíte. Wow. Monkno. Pracla. Pojďme rychlo. Máme 9 minut. Má to zkusit docela. Nestanete to asi. Už to stanou. Ne, ještě nevím, ještě na to nevysral. Ještě teď. OK. Dost dobré. Města výbuch. To prostě nejde brát, vole ta mrtka. Budou ještě boukat. Neměli by. Nemůžu se vrátit. Musí. Pojde, pojďte. Nešel jsem ve... Spredu jedna. Nalo se. Co to bude volat? Come on. Kde je? Skipujeme teraz? Mm-hmm. Nemůžeme skipovat, nemáme čas. Musíme hrát. Je to nedáme za 3. To už nemáme čas. Musíme brát dva bety a tady to zabijeme. Ok. Vyjdu procenta. To možno je dateľné za 3 minúty clearnúť šach a to... O, na 4 minúty potrebujem na bossa, že? By to len asi ne... by stačili. Dáme bielko na ten šach, či ne? Hej, no. Či netopierové, tak potrebujeme. Potom. Dva netopíry potrebujeme, ale potom môžeme. Dáme teď určite šachy šut. Stíháme? Nevidím timer. Jo jo. Na 30 ne? 25 ne? Dobrý. 30. Jak zaprobíjeme to ještě? Jo. No. No jestli 3,5 minut. No, trochu méně. Asi stihneme, když nebo větší zlo druhou fázi, ale poslední. No, 3 minuty. Tam do toho zadního. Či dávaj Lexi prvé, ne? Budu dávat. Dávám. Mám oba casty, keď to...
Kogu umre, jo. Na čem umre? On skoro na Quaking. Máme Hellstone i do piči. Jako ty jsou úplně nejlepší na ten bursting, no. Je tam ryba Exo? Exo 15 Yomot. Můžeme si stát, no. A však v pohodě. Půjme head, no. Jako... Ty kompe. 3, 2, 1. Mám. Můžeš. Trajkačka ten bombardment out of thought. Čízeme. To je těsný, jako docela. Chcete vidět mega to dal? Hrajeme. Načízujme. Jo. To pojde. Ještě jednu nech. Tak ne. Jsi daleko jako kot. Jsi byl klikný vresně další. Další, já. To bude za mě. Jungla? Bude jungla? Velký zahluk. No ne. Můžeme zabít. Nebo Belka, jak to možná stíhneme, no. To stíháme, tak asi. To stíháme, pojede, že tyto fáze jsme dali za 40 sekund. No. Pojde, skystepka, let's go. Dost dobrý upper, no, ten. Kiky mi další. Žále, gondi. Vole. Půjdeme na to. Co má za 27? Ty jo, 65. Ten ring mi dáš? Skupy asi jo, ale nechci asi. Kde dík? No. Do katedrála. Pod sedem? Už mám. Ježiš. Na to ani nechcem jíst tu katedrálu. Ani já. Že to super dungo, ale... No, mám to také... Meh. No, zase nepotřebujeme ten barlok.